malý, tak je to celé, principál, neteče to nikde. Radši odhrabit je to celé, ať to jde vidět, uvidíme. Tam je i proto, že tu, když přijde někdo z životního prostředí, ať se podívá, ať se ujistí. Stejně nepobereš. Ty, co to bylo prázdné, ne? Ne mi to. Udělej Jarek. Posiv to. Udělej Jarek a tolik ty teče. Roman. Roman. Co, říká, kurva, nemůžu ven barý. Co jsi říkal? Ty potoky musím matej, kurva. Potoku? Na kabinu. To má dobré světlo, když tady máš dvě tyhle. Tady tomu není nic. Asi jo, no. Tady akorát jako teďka nic, jako naposledy to byl tady důle, jak se sjíždí ten kopec tady asi 8 km důle.